Bruce Lee je hra na Commodore 64. Je to hra na přání od tamhle dole hráče Gauss 3K. A tu hru samozřejmě každý zná, kdo měl Commodora. Protože je to super hra. A já si ale nikdy nepamatuju, jestli jsem to někdy vůbec dohrál. Myslím si, že buď, jestli ten konec je takový nějaký nevýrazný, tak možná jo. Ale spíš si myslím, že ne. Takže to asi nedohraju ani teď. Takže jdu na to, hraju za Bruce Leeho. Na konečném životu ne. A nepřátelé těm nesmějí trefit, ne. Všechno poctivě hezky. Takže pro jednoho. F5. Toto je. Čekám, to nějak to řve. Doufám, že to neřve i ve videu. No, uvidíme. Ale pak bude snad ticho. F5 počítač nebo oponent? To je oboje jako počítač, ne? Tam má chodit ten tlusťoch a ninja proti mně. A to zkusím takhle, uvidíme. No. Takže F7. F7 start hry, to je divný. No, počká, já se to musím ještě naučit ovládat. Já nemám... mě to netlačí. Tlačítka mi to nefungujou. Moment. Nejdřív si nastavím obraz, protože tohle musí být prostě každý pixel. Ne, já jsem rozjel něco jiného. Doprčic. Každý pixel musí být vidět. To nejde takhle, že by tam bylo černo. Asi tak. Trošku to vycentruju. Tak, teď už je to dobrý. Ale teď ještě potřebuju moment. Ještě se podívám tady, jestli tady je nějaký... To přijde, že je to nějaký rozmazaný trošku. To potřebuji absolutně ostrou grafiku. Blending mode. A to tady asi teďka nenajdu. Scale tady. To je vypnutý. A když dám point, tak je to ostřejší. Tak, teď je to ono. A co, já jsem chtěl to nastavení. Počkej, když se podívám ovládání. Pravej kontrol. Aha, jsem mačkal levej. Takže. Nech mě. Dobře. Jo, tak chodí tam tyhle tady dva, takže takhle to je dobrý. Tohle sejmu do hlavy. Potřebuji sbírat tady ty lampiony. Když jsem tady ztratil čas. Jo, ninja už je tuhej. Chvíli. Co tam zase objeví, jak je tam nekonečno. No, přesně vedle. Jasně, tak vidím, že mi to půjde. Rychle to pozbírám, abych se mohl dostat dál. Jsem sejmul ve vzduchu. No, se mi pak podevřou nějaký dveře, myslím, když všechno se sbírám. Spadni dolů. Tak já tam nejdu, mě to jedno. Tam přijdu tudy. No, už tam nebude, že jo? Jo, to je dobrý, že ono je to vymaže, takže tímhle se dá taktizovat. Teď to vyžeru tady dole. Tady ten špunt v prostředku dole se, myslím, odevře potom, až to všechno vyzbírám. Blbej ninja. No, teď čumí. On neumí líst potom, já myslím, že umí. No sakra, tenhle už tak blbej není. Tak počkat, já ho nalákám. Pojď. Padej, blbej. A hop, ještě jednou. Ne, tak odsaď neskočím. Sakra. No to oni jsou tam zaseklí. A já si tady můžu dělat, co chci teď. Toto je pohodička. Teď už to pohodička není. Musím jít zase do jiný obrazovky, aby zmizly. A je dobrý, že když se to dá pro dva, tak za druhýho hraje. Myslím, že se hraje za toho tlusťocha nebo za ninju, nevím teďka. Myslím, že za tlusťocha hraje ten druhý hráč. Jsou proti sobě. A já to můžu sbírat i takhle šikmo, aha, jsem netušil. Aha, tak to je rychlejší. Počkat, počkat. Ty, někam spadni. Uf. Ještě, že je blbej. Jenže já jim tam taky spadnu na hlavu. To úplně nechci se tam s nima prát. A nebo jo, teď jsem přece Bruce Lee, se nemůžu bát. Skočím mu na hlavu a rychle zdrhám. Nebo počkat, se skrčím.
On trefil ninju, to je blbec. Ach jo. A ono sejmul jednou ranou, sakra, nějaký silný. Tak, si to tady odevřu a jdu dál. Tohle ještě sranda, pak to začne být horší. A třeba teď to začne být horší. Počkat, a hodím tady do toho laseru dole. Sežer ho, tak, sežralo ho to. Hej, už je tam znova. To moc nepomohlo. A tam hodím znova. Parej. Do laseru. Počkat, tohle musím nějak takticky. Ne! Ono mě to sežralo. To by mě načasovalo. Kvůli němu. Teď překáží. Jdu. Blbec, sežralo ho to. Ne. Já myslím, že tam zůstanu. Kolik mám životů? Asi dva ještě. Je, já mu můžu šlápnout na hlavu, to jsem nevěděl. A tohle je prostě smrťák. Dobrý. A my si tam budou blbnout, tak si blbněte. Jo, tady tenhle ten výtah, ten jezdí chvíli. Náru chvíli dolů, myslím, a různě rychle. Jste to, jo, teď se rozjíždí. Musím rychle stihnout, vypadnout, abych se tady nenapích. Proč má to bliká? Doufám, že to jde sebrat, i když je to černý. Ne, teď se nejde. A ještě mě to zabilo. No. No tak tohle bude jenom taková zkouška po 150 letech. Už vidím, no, jeden život, no, to bych se moc daleko nedostal. Ne, ne, ne. Musím načasovat. Jako tam nakop. No, on tam nechtěl být, ne? To je budák. No. Lezu jednou rukou ve vzduchu. Takový jsem expert. Proč já jsem si to vůbec nějak nevyčasoval? Dobrý. Tohle jsou myslím nějaký mini, na který můžu šlápnout, ano. Proč jsou tam furt? No, ale ono to bouchne později, takže je nejlepší běžet. Ono je to sežere, ty výbuchy. No, nebo sežerou mě. Jak to, že se mi to tam... Jo, ono se to odevřelo tamhle, ježiši. Já myslel, že musím jít doleva. No, tak tohle už je větší maso. Tady nevím kam. Já jsem chtěl skočit doprava, sakra. Tady se asi ty nepřátelé ani neobjeví tady v té obrazovce, protože tady je to nejmoc komplikovaný. Tohle je jenom pro profíky. Nula životů. Co to dělám? Tak. A teď. Šikmo. Tak. A teď musím dolů doleva, jo. Díra. Pomoc. Uf. Jsi zase tohle. Ono mě to zežralo, když jsem skákal. Sakra, to bude těžší. Zdá se mi, že dřív mi to šlo líp teda. A tohle to nechápu, computer opponent. Jo, takhle. Asi když se hraje pro dva, jak jestli to má být počítač nebo ten druhý hráč. No, no to je jedno. No, pamatuju si, že jsem se dostával dál teda, ale nevím, jestli jsem náhodou neměl zapnutou nesmrtelnost nějakou. Taky možný. I když počkat, já jsem nahrál, na Rotax máme nevím kolik. To se radši podívám ještě. Kolik jsem tam nahrál rekord? 49 800. No a teď jsem nahrál 26. To není o moc víc. No tady, když se s nima bojuje, tak tady je to ještě jednoduchý, ale tam jak prostě někam spadnu, špatně to načasuju a ono mě to sežere hned život. To už je horší. Takže tady je to ještě pohodička, až potom musím si dávat záležet.
co má znamenat tamhle to prase, ta socha. To určitě není prase, to je něco posvátného. Ale vypadá to jako prase. Až na ty uši. Nekopej do mě, nekopej. Mu spadnu na... Au! V letu mi natáh. To jsou dneska lidi, nebo... To je takový ten Japonec s tím culíkem na hlavě. Ještě tady mi něco chybí. Tak a jdu do podzemí, teď to bude zase vražda. Nebudu se s ním zabývat. Ty parchante jeden. Ne, ne, ty blbče. On mě tam schodí, já jsem tam chtěl spadnout a ne, aby mě tam schodil. Pojď za mnou. Ale mělo ti to sežrat, sakra. A tě teď umlátím. Do prčic. To je zlý, tak to jsem musel mít nesmrtelnost, když jsem to hrál kdysi. Ani nevím, kolik randomně stačí, aby mě to... abych umřel. Tady jsem chtěl skočit doprava a tam zůstat. No, takhle bych to krásně přežil. Hezky o to smetlo. No, dva životy, sakra. Ale tohle už by mělo být jednodušší, protože teďka už vím, že to můžu sbírat jenom když to svítí. Vlastně, když to neseberu, tak mě to zabije, když tam skočím v blbej čas. A nebo bych tam zůstal dole, ležet. A taky by mi zbývalo jenom to, že mě to zabije. No a teď tady to je nejhorší, protože tady to mám nějak skočit. Musím vypočítat rychlost toho, jak padám. Jo, když to proletí a já skočím. Proletí, skočím... To by mohlo vyjít. Vyšlo, přesně jsem to vypočítal. To by mělo taky vyjít. Tak. Ne, za ním ne. On za mnou může jít, tak, aby ho to sežralo. Tak tady od nich klid. No, už mi to začíná jít. Stojím na palci u nohy. Čiko? Co je? Já jsem k tomu jenom čuchnul a nic. Ježiš, já se musím stát na druhém palci asi. Tak hezky jsem to přežil. Že tady stoupnout si na palec, to není jen tak, když dole jsou bodáky. Počkej, já skočím nahoru a teď šikmo. Ne. Dobrý, počkej, ono se to rozjíždí dolů. Já už jsem tady moc dlouho čekal, ono by mě to tam zajelo. Já počkám, až to zabrzdí. No jo, to už bych nevyšel nahoru. Brzdí, tak už je to pomalý. Sakra, ještě je to ale furt práce. No, dobrý, jsem tady. Takže... tu. Musím zpátky. Jo, teď je tamhle odevřená zeď. Takže zase touhle cestou a doprostřed. Pak se mi to odevře asi dál. Nebo nahoru. Uvidíme. Hlavně nespěchat. Doufám, že mě tady to nikam neodveze, kam nechci. Co
ta rychlost zatím vypadá, že to jede normálně, že to dokonce asi bude brzdit. Tak jede to dolů. Odevřely se dveře napravo. Tak teď se stoupnout na palec. Ne. Fuj, to mě vyděsilo, sakra. Až jsem se spotil. Uf. Tak to stačí. Počkám, až to pojede nahoru, až to zabrzdí trošku. Nevím, jestli je to v v zastavovací fázi to je. A tohle máme zase podobný. Akorát, že to jezdí zezadu, tahle čára. On než se odrazí. Teď tady bude se týden trénovat. Stokrát umřu. No ty, co to je? Kolik? Nula životů. Hodinu se odráží, než už skočí, sakra. Šikmo skáče hned. Ale já nevím, já to nemám natrénovaný, tady to nejde natrénovat. Do prčic, že bych třeba skočil šikmo zpátky, aby to bylo hned. A nevím, jestli to jde. No, já ani neskočím. Ne. No tak to bylo úplně blbě. Tak teď si to aspoň natrénuju. F7, proč jsem na F7? Abych odstartoval hru, jako divný. Že běžím a zpátky a okamžitě můžu skočit zpátky. No tak tím bych to vyřešil. No to stačilo, abych viděl. No. Prostě jako budu skákat zpátky, což je úplně nejlepší, ale aspoň budu žít. Jau, mína táh. Chtělo by to nějaký kódy, abych se dostal, jako abych začínal od tamtoho levelu. Sebral jsem to. Samozřejmě, že ne. Jsem se zasek hlavou. Tohle se mohu sbírat až potom. Mí zase natáhne v letu, že jo? He, nevyšlo mu to. Zůstal tam viset. A když já půjdu teďka dolů, tak on bude přímo na mě. Tak já tam nejdu. No. Tady je to hromada, takže tady se v klidu ty nepřátelé objeví a budou tady opruzovat. Na chvíli přijde tlusťoch. Já vylezu a strčím hlavu do toho jeho meče, nebo co to má. Sakra. Jau. No tak chceš boj? Tak pojď. No a máš to. A ty taky tady neotravuj. Jsem to tady vymlátil. Můžu jít zpátky. Tak poslední lampion. Jsem 100% na tom Commodoru hrál s cheatama, protože jinak bych se nikam nedostal, tak na to koukám. Tady otravujete, ale probáhá si to potřebuji načasovat. Uf, tak to jsem nečekal, že mi vyjde. Dobrý, žiju. Čas padnout. Jsem ještě neumřel, zázrak. Tady zmizí i kus zdi, takže už ten druhý laser tam neleze. Tak, teďka zase tyhle ty blikací lampiony. Jsiš ráno. Tohle je v pohodě. On mě asi trefil do nohy. Nějak jsem se divně zavrtěl. Já jsem se ještě nezapíchl o ty bodáky nikdy. Ne, že bych to nutně potřeboval. No a tady zase to načasování. Ale je to načasovaný tak, že jakmile vyletí laser, tak já skáču. A je to pohoda. Radši si stoupnu na palec a potom. Je to.
Tak, tohle je sranda. Tak, vyžereme. A pryč. No a teďka to začne... Teďka sranda skončila, no. Takhle, tady na palec, to je nebezpečná věc. Tady můžu skákat, jo, tam nedoskočím už do toho laseru, jo, tak to je v pohodě. Tohle by bylo taky v pohodě. Tak. To naštěstí otočí, takže v protisměru je to v pohodě, taky. Tak. No. A ta druhá věc, tam jsem vlastně skončil, 4 životy. Ale je dobrý, že tenhle ten level je takový taktický. Že tady zase záleží jenom na mě, jak to udělám. Nikdo mě tady neopruzuje. Takový odpočinek. Tak, ještě tenhle druhý. Hlavně, ať se to nerozjíždí nahoru. Je to vymakaný, že nemusím hodinu čekat, až to pojede potom dolů, ale rovnou se to rozjede dolů. Protože vědějí, že chci jít dolů. Teď už dolů nechci. Tam zajala, bylo by po mně. No, teď to jede maximální rychlostí dolů. Zajímavé je, že jedou i ty černé zdi, kterýma se nedá chodit. Tak brzdí. Ještě o jedno zabrzdí. Tak. A jsem tady. Takže moje taktika, kterou jsem vymyslel. Tak zas tak rychlý to není. A teď začínám pochybovat o té taktice. Jestli náhodou nemám skákat ještě navíc dopředu, že ono by mě to jako podjelo dopředu. To bude asi logičtější. Zkusím to. Jo? Fakt, že jo? Co, on se tam nějak přisek? Ale už to mám sebraný, takže musím tamhle nahoru. No, 2 životy v tahu. Kdybych se nepřisek, tak asi by to vyšlo. Tak příště už budu mít 4 životy i tady. No, počkej, co to tady nebude po mně? Tady mám takhle. Dostat se nahoru. A tady to mít načasovaný, takže na palec. Radši na nohu. Když to vystřelí, tak já skáču. Tak. Dolů nechci. Ještě kousek tak. Tamhle nahoře zase. Už mi ty 2 prdělové scházejí. No, předpokládám, že teďka už tam budou. Tamhle budu muset zajet dolů. Tam se něco odevře. Tady svezu trošku. Jo, nahoru. Tam je nějaký východ. A tam už budou oni a to už zase budu chtít, aby tam nebyli. No jo, to je jasný. Ani na to nemysli. Pojď, já tě tady sežeru. Kam šel ten blbec? Au. Dobře, pojďte. Mňam. Tenhle, ten parchant, jdu pryč. Ten tlustej je nějaký chytrej. No, to tady vyzbírám. No, teď jsou blbý oba, když jsou dole. Tak. To jsi nečekal, co, že udělám. Pryč. Čeká se podrbu, než půjdu dál, kdo ví, co tam na mě čeká. Vypadá to bezpečně. Celkem. Sakra, to jsem nechtěl. Co to tady cinká? Tamhle nahoře. Nahoře je východ.
Ježíš Maria, kam jsem to vlez? A jak to, že je zavříno? On má otevřenou držku. Hele, počkej, tamhle je cesta doprava. Já jsem myslel, že mám jít někam úplně jinam. No tohle znám, ale... Já jsem si teda ten level moc neprohlížel. Já jsem šel do prvních dveří, které se tam objevily. A tady to vím, že je na milimetry. Mám dva životy. Já si stoupnu teda na nohu, na palec ne. Ještě kousek. Tak. Já musím spadnout, jo. A nemůžu líst dolů, když chci. Dobrovolně. Co to je tady za díry? To jsou zase ty výbuchy, tak to můžu přeběhnout. Ale to nikam... Ježíš, já musím jít tudy. Aha. Honem, honem. Dobrý. Spadni dolů. Tak. Teď si tam blbněte. Co to tady bliká? Nemám to náhodou sebrat. Asi jo. Tady jsou ty zhaslý lampiony. Ježíš, oni jsou i dole. Já jsem si to nevšiml. To je průšvih. Oni tam na mě číhají teďka. No a jedině já můžu tudy. No, no tak oni mi vyměnili lampiony. Tak to jsem... tam zbyl. Blbec. Jak se dostanu dolů? Nikdo neřekne. To sežralo. Jo, ono, nahoře už se to odebřelo. A dole mi zbyl jeden lampion. Tak tady bude zase klid snad. Pořád dva životy. Bodáky, bacha. To bylo těsný. Teď můžu jít nahoru už teď, nebo? Nemůžu. Jo, tamhle na konci dole je jeden. To ani nevybouchlo. Musím si toho nevšiml. A co teď? Něco tady, tady nějaká tma. Ježíš, to jsou dveře nějaký. Já. O to se žralo. Tady po té síti se dá chodit, to si pamatuju, že jsem nevěděl. Jako líst nahoru. No teďka já musím úplně dolů, to úplně není slavný, počkat. Jsou blbí, že půjdou za mnou jako sem. Nepůjdu. Ale počkat, tady jsou ty dveře, nemůžu do nich jít. Nemůžu. Taky musím skočit na hlavu, no, chtěj, nechtě. Se tam rozplácli. No, pobijte se. Ono píchá mečem. Jenom upíchej, protože ten zelený je horší. Já se tady zatím odpočinu. Ale tak dělej taky, ne. To nemáš nabroušený nebo co? No to je dost. Já se tady teda seberu. Aha, já můžu dál, já můžu dál. Já tam nejdu dál, když tady mám ještě tohle, tak. Jsem chtěl sem. No do prčice mi to skočilo blbě. V tom, tak tady seberu i tohle. Nevím k čemu, ale mám to. Jak to, že to nevybuchuje? Taky falešný. To nikam nevede. Já jsem tady něco sebral. Tak asi rychle zpátky. Pořád nic nevidím nikde. Teď asi musím tím druhým. Že jinam to nejde. To je taková pomsta, když on tam bezbraně padá. Aha. Takže půjdu do dalších dveří. Člověk se tady ani nemůže rozkoukat. A už tady otravujou. Co se tam zasekává? Teď já jsem normálně šel. To mě nemělo zabít. Možná to mám přeskakovat, že je to tady nějaký hrbolatý.
radši přes ty výbuchy nebudu chodit, budu to přeskakovat. A to je potom nezabiju. Jo, počkat, lehni! Sakra. No, on mě netrefoval. Tak, a poslední. Zase jsem přesto přeběh. Já riskuju. 3 životy. Ještě to furt jde. A teď jsem si podepsal ortel smrti. Jak jsem řekl, že už to jde, tak za chvíli 0. Já rychle. Já za to se nepřeskakuju, ale já to potřebuju nepřeskakovat, aby je to žralo za mnou. A ježíš, tohle si pamatuju. Tohle byla moje konečná. Tak tady jsem skončil. Tohle nedám nikdy v životě. Já si to rovnou uložím nějak, protože tohle teda jako... Kde je tady nějaký safe? Kde tady mělo být, ne? Safe? No, někam na plochu. Co? Uložit, kdyby bylo nejhůř teda. Já bych nerad to jako hrál se savema, ale tady vím, že jsem skončil vždycky. Kdyby se tak dlouho nevod... Co, půl hodiny? Předtím musím skočit. A když dopadnu, tak už tam jede to druhý. To je na nic. No, takže nevím. No. Tak ten save mám jenom na to, abych si to tady nacvičil. Což se stejně asi nestane, no, tamhle ty jezdě se. Ale na konci je bezpečno. Velká mezera a menší mezera to vypadá, že to je. Ještě takhle, no. Teď je malá mezera, teď je větší. Nevím teda, jakým způsobem to mám dělat. Dobrý. Pěkně jsem se trefil přímo do toho. To zase je dobrý ocenit. To jen tak někdo neumí. Jo, ono se to má takhle vychytat. A nevím, jestli na té velké mezeře nebo na té malé. Já myslel, že jsem umřel. Tak to jsem. Kdybych tam neudělal ty 2 kroky, tak by to šlo. Já to zkusím na malé mezeře tentokrát. A pořád držet skákání jenom. Pak je to jednoduchý, takže na malý mezeře začít a jenom držet skákání. A nic se nemusí řešit. No, za to tohle. 0 životů samozřejmě. Teď poběžím zatím a tamhle to jednou nebo dvakrát přeskočím. To by mělo být jednoduchý. To bylo jednoduchý. No, tohle je horší. To bude zase jenom skákání, podle mě. V pravý čas. Tady není klid. Tady je nebezpečno. Já to dal poctivě. Jenom jsem 10krát umřel a mám 0 životů, ale žiju. No, tady máme zase ty černý lampiony, které vůbec nejsou vidět. Co to bylo za zvuk? Něco cinklo. To je jako otevření těch dveří. Jo. Nejsou to bodáky. Uf, už jsem se chtěl bát. Jděte pryč. On mě kopne, když tady budu padat. No. Ne, lezu do zdi. No a tamhle by se asi dole odevřou zase dveře, že? Abych zase musel k ním. To je mi jasný. Ne, dobře. Je to hodný. Ježiši. Odkud to vylejzá? Tady jsem v bezpečí. Jo, takže tady můžu líst. Tohle si taky pamatuju. Ale už si nepamatuju. Co s tím? Co, k čemu mi to je tady, že tady? Jak se dostanu nahoru? To můžu nějak... K čemu mi to je, že tady visím?
To nevím. Nahoru přece nevyskočím. Ale počkat. On je to žlutý, já se tam asi můžu chytit. Aha, to jsem nečekal, že to takhle prolezu. Já si můžu tady nahoru. Ne. Já musím zase doleva, že jo? Samozřejmě. Tak to nebylo tak zlý. Co se děje tady? Jo, aha, je to zlý. Já musím teďka tam. Jenže já to musím celý stihnout, než ono to vyleze znova. On je takhle rychlej. Tak to jo. Jo. Tady jezdí bodáky a ještě ten brouk nahoře. Žiju. A proč jsem tady? Jo. Jasně, tam se to ještě nějak rozžavuje, jo? Nebo proč to bliká zeleně? Nebude mě to zabíjet, doufám. Ne, tak to nevím, proč to takhle bliká. Teď to nestihnu, sežere mě brouk. Stihnu. Ježíš, ještě znovu nahoru, já tam musím sem, tam, sem, tam. Tam vylezu a schovám se tady. Ono mě to přejelo, asi jsem měl ještě vejš, ale to jsem si myslel, že už nestínu. Hele, já jsem se překonal. Zázrak. No teď nevím, jestli to mám dát úplně znova, nebo si to načíst. To byl podvod. Dám to od začátku. Jsem si to ukládal jenom proto, abych se naučil to, co jsem vlastně uměl, jsem zjistil. Takže teďka už to bude pohoda a budu dávat pozor v tom levelu. Kde jsem vylez někam, kam jsem, myslím, neměl. Ale podle mě asi to jinam nešlo, jenom jsem si nevšiml, že to jinam nejde. Počkej, já se chci ještě podívat. Pauza. Na kolikátém bych byl místě? 60 něco jsem měl. Ty, na druhém bych byl. Na prvním je 71. Cítím, že bych mohl dát. Jsi to tady na trénu a potom nahraju první místo. Tady zmasím, vůbec se s nima nebudu párat. No, teď už jsem profík. Ale tyhle ty lampiony jsou mnohem hezčí. On to má sice 1, 2, 3, 6, 9, 11 pixelů asi. Ale tam ty skoro vůbec ani nejsou vidět. Vždycky zapomínám, že tenhle neskáče a nedělá kopačku. Se ho bojím. Klidně bych ho mohl proběhnout. Ten zelený je horší, ten proběhnout nejde, protože ten vytasí kopačku a sejme mě. To, počkat, něco tady nefunguje. A už myslel, že je to poslední. Ježišmarja, ještě se tady s ním budu patlat. Teďka. Prčic. Ne. Já to přežil. Už jsem myslel, že jsem dávno mrtvej. Ne. Ten blbec mě tam schodí. Já jsem byl tak rád, že jsem tady zůstal viset. On tam schodil, ale já jsem tam chtěl stejně, no, takže teď to nevadilo. No, prči, co je po mně. Tady jak špatně skočím, že tam nedoskočím, tak je to blbý. Občas se prostě zasekne. A někdy je to potom smrtelný, jo. Když se zaseknu na té bombě. No, dva životy, co to je? Takhle se to nedá.
To se nedostanu ani přes to, jak jsem si tam chtěl trénovat. Mi to nějakým zázrakem vyšlo. Což už se opakovat nebude, no. A zase, když mám dva životy, tak jsem tam skončil. Jsem si to mohl rovnou načíst. Ne! To už nemá cenu. Teď bych normálně spáchal sebevraždu a hrál od začátku, ale protože to neudělám, tak teďka budu mít takový štěstí, že to dohraju na ten poslední život. To je úplně jednoduchý, prostě ani nemusím tady spěchat, prostě počkám, až se rozsvítí a pak skočím. Co na tom je? Já se na tom dokážu zabít. Tak, teď to je načasovaný. Vlastně všechno se dá takhle načasovat. No všechno úplně asi ne. Ale možná jo. Je to pohodička. Časovací hra. Hlavně mě nehoď do toho. Tak. Tak tady je se klídek. Se tam vrhnu po hlavě. Ne. Tak, stoupnout si na palec, stačí na nohu, radši skočím takhle nahoru a ve vzduchu držím šikmo, abych náhodou neudělal krok dopředu, nejdřív. Tak, tady to je pohodička. Jo, takže to cinknutí je, že zmizí zeď. Zřejmě. Tak nahoře dva. A pak to začne být horší. Tam ten obrácený pohyb, ten ještě nemám úplně vychytaný. Ježiši Maria. Ne. Tak jsem se vrátil do bodáku, no, když jsem nechtěl zajet pod zem. To je tragédie, tohle to už je zkažený pokus od začátku. Ani šikmo už nemůžu skočit. To jede plnýma peckama dolů. Se tam nemůžu odvážit. Tak. Stačí prostě nehrát blbě. Soustředit se pořádně. Já jsem dělal to skákání dopředu, že jo, tady. Bože. No, ale je to úplně jednoduchý. Tak tohle je úplně v klídku zatím. Celá hra až doteď je v klídku. To už všechno vím. Sice mám 0 životů, ale vím to. To je jenom díky mojí blbosti se mi ztratilo. I když vlastně jednou mě tam, myslím, schodil ten parchant. No. Skočíme. Nahoře máme jeden lampion, potom pojedu nahoru. A tam už budou ty kolegové. Oni se tam potom objevují nějak strašně moc rychle. Jdem, zvyšte rychlost, ať nemusím chodit. Ať se tady neunavuju. Tady jsou ještě pořád tyhle dobrý lampiony. Ne, skákej. Si moc nepamatuju, že by se to takhle nějak sekalo. Když chodím po té zemi, ale asi jo. Tak já jsem nechtěl skočit šikmo. Kvůli tomu, ono mě to sežere.
Kvůli tomu, abych nespadl dolů, tak mě tam skopnou. No. Něco se někde odevřelo. Jo, takhle. To je tenhle level. Tady už jsem byl vlastně. Já můžu jít nahoru, tohle už asi sbírat nemusím. Mohl bych jít sice zpátky a zase jít znova ten, tu samou štreku. Co když půjdu doleva? Tamhle nějaká cesta je, ale tam se nedá dostat. Prase se hejbe. No, tam se nedá. Prostě opravdu musím jenom tou jednou cestou. Si tady to bude stačit. Mám perfektně zarovnanou patu. No, teď to začne. To nebylo dobrý, nešláp jsem na to, je to v pohodě. No, oni tady budou teďka čí. Já doufám, že se tam pozabíjejí. Půjde na konec. On to neaktivuje tenhle tlusťoch, jak je to možný? Ten by to právě měl aktivovat, ne? Tam nějakou klous, nebo co tam dělal? Čekat, on to aktivuje ten, tak. Ještě, že takhle hezky spolupracujou. Teď to bude horší, mu skočím na hlavu. Musím, je tam zavřeno. Jsou ty troje dveře. Co když půjdu nejdřív do těch úplně napravo? Schválně zkusím. Stejně asi musím do všech. Nejdřív vlezu semhle. Tamhle dole jsou ty zlatý věci. Yin-yangi. Nevím, jestli to k něčemu je. Bylo celý. Nechám si tam vyvíst, abych na začátku nedržel nahoru a neskočil. Ne, to zežralo. To se takhle blbě číhá. Rychle, rychle, dobrý. No to byla až moc rychle zase. Jsi tam zastavil na tom blbec. Tak ho to ožehlo. Nějaká poslední. Bude s tím skákáním, že jo? Nebo co to bude? Že by ne? Ono to tam nežere. A jdu pryč. To prčic, musím k ním. Měl jsem na ně spadnout. No, tak mi hezky dali do držky hned. Teď se zmasím já. On mě zmasil. Já žiju. Já si myslel, že už mám poslední život. Já prostě musím chodit přes ty výbušniny, jinak se jich nezbavím. Teď jsem to udělal blbě. Jak to, že teďka on to aktivoval, tlusťoch? No, sežralo, je to hotovo. Počkat, tamhle ještě. Nechám ho tam, kašlu na to. Tak, jsou zlatý. Život, aha, to je. Ty parchante jeden. Oni mě zabijou. Mážu pryč. Teď ho zabijet nepotřebuju, když běží za mnou. Tak teďka se beru ten poslední.
No, teďka jsem to nestihl. Bezbraný pád. No, jsem tady. Jo, tady bylo, že začít na tom krátkým, jsem říkal. Myslím, že jo. Na krátkým a držet. Blbě. Poslední pokus. Čili teď je krátký. Takhle. Teď to bude úplně přesný, jsem měl těsně za ním. Tak. Tady to bylo lehký. A tady to nevím. Tady je nejhorší spadnout sem, aby mě to nezabilo teď. A zabilo mě to ta páknou. 44. Teď jsem se dostal tam, kde to mám uložený, no. Ale to jsem se tam dostal s tím, že jsem vyplejtval všechny životy úplně trapně. Takže teďka na ostro. Prase je neaktivní. Když nebudu dělat blbosti a nebude mě tam ten házet do toho, tak přece půjdu tudy, mě to jednou. Aspoň to tam vyberu. To jsem nechtěl. Ale když už jsem tady. Neschopné, že jo? Samozřejmě. Ale on mi pomohl. Hraje se mnou tentokrát. Mě zajímalo, kde mám nějakou tu životnost. Ono to asi nikde vidět není, ale nevím, jestli se to třeba nějak doplňuje nebo resetuje, když vlezu do jiné obrazovky. Musím zdržovat tím. Je schopné zase to vím a nic proti tomu nedělám. Teď bude klid. Nebude klid, tady ještě není klid. Tady je to právě blbý, tenhle ten blbec, ten tam zase schodí. Ještě se tady objeví ten zelený. Uf, tak to bylo těsný. Tady nesmím úplně od kraje skákat. Nějak se tam zaseknu. By to mělo vyjít. No a teďka už je to v pohodě. Zelený nějak tady něco vymýšlí, au. Tam visel za hlavu. Já to netrefil. Nečekal takový rychlý úskok zpátky. No, a tady už bude klid trošku. I když tady taky opruzujou, ale už to tolik nevadí. Oni jsou blbí a neumějí ke mně přijít. Ono zkopnul do těch bodáků dolů. Jak to dokázal, proboha, když to jede nahoru. Tak, tady to mám vypočítaný. Vlez do bodáku, taky blbec. Člověk se tady nemůže ani chvíli smát, protože hned musí hrát. Ono mě to zabilo. Jsem si říkal, vemu to takhle skokem, myslím, že jsem to udělal i minule a ono prdlajs. Zase kraviny, úplný kraviny, který... Mě to přejelo ponožku. Vždyť jsem tam měl jenom nohu nahoře. Tady nesmím mít vystrčený ani palec. Zase nějaký novoty. Konečně bude klid a nemám tady skákat takhle bez hlavě. Kolik mám dva životy, mám zase takhle zmrvený. Ale to je dobrý, když je takováhle hra, kde to člověk mrví sám, že mu to nemrví ta hra, že si za to může sám vždycky. Tak,
Klídeček. No, takže, ale to jsem nevěděl, že tam nesmím mít nohu. Ono to jezdilo úplně z toho horního pixelu. Přitom já stojím v tom pixelu, nebo tam jsem stál ještě níž, jsem se mi zdálo. Takže mě to sejmulo. No. Zbytečný dva životy, ztracený. Jednou skočím jako pako, protože se mi nechtělo zastavovat, že jo? Tak jsem to vzal při běhu, smrt. Po druhý mi to přejelo ponožku. Bezpečně skočíme, tak. Počkám, až to dojede. Tak brzdí. Teď a tady bude. Tohle, co vypadá příšerně. Co jsem to dělal, ale já jsem skákal moc brzo. Jsem se nějaký vycukanej z toho, ale přežil jsem to. Tady by nemělo nic hrozit. Dva životy, furt lepší než jeden předtím. Doufám, že tady nevlezu do nějakého bodáku, to je jediný nepřítel. Nebo nicota, když mě to zaveze dolů. Blízko bodák, neměl bych se bát. Už ani nechodím na zem, beru to ze vzduchu a hotovo. No, tak teď se asi budu se asi připravit na nějakou akci. Radši to přeskočím. To mi nevadí, že žije. Zelený se objeví nahoře, neobjeví. Tím líp. Je tady větší klid. Tak já nevím, jako proč bych měl sbírat tyhle ty dva, když už můžu do exitu, tam nahoru. Co kdybych je teďka nesebral? Možná jsou to jenom body. A body jsou dobrý. Tak, aktivovaný prase mi ukáže cestu. Tady jsem ještě neupadl. To je zajímavý. Asi proto, že mě to dřív vždycky tak vyškolilo, tak si teď dávám pozor. Ještě pixel bych mohl. Takhle by to mělo vypadat. Já bych mohl ještě dál, já vím, že můžu stát na palci, ale to už je nebezpečí. Tak, jo, tady jsou asi ty neviditelný. Lampiony jsou hrozný. Tak, zapte se. Zap toho zelenýho, jo. Ježíš, ten blbec spáchá sebevraždu. Ne, to jsem nechtěl. Ale když už jsem tady nahoře, tak už tam vylezu, no. Lehnout, onem lehnout. To schytal. Pryč. Pozabíjejte se už sami. Mě už k tomu nepotřebujete. Jo. Tak, naše známé tři místnosti. Tam vlastně seberu ten život, takže budu mít tři životy. Jenže tři a mohl jsem mít pět. Záleží, jak se mě povede tamto, jestli tam teda dolezu. Tam ta šílenost, kde jsem si to uložil. Ta
Tam je podle mě těžší úplně něco jiného, než čeho se bojím. Tam je těžší tam dole to načasovat tak, aby mě to nezabilo, když tam spadnu. Sice se mi to po každý povedlo, ale bojím se toho furt. To se bát nemusím, toho sekání, on než sekne, to je půl hodiny. Se toho furt bojím. Au. Všechny to zničilo. No a teď jsem tam posledním. Ne! Co tady blbnete? No, konečně, spáchejte sebevraždu, to je nejlepší. Tam schodil. A skočil radši za ním. Když to viděl. No a já musím jim skočit taky na hlavu. Hlavně tomu zelenému. Nemohl jsem si odpustit. Do něj praštit. To nebylo dobrý skákat tady na ty miny. Vyšlo to. Život. Tak si to vyřiďte. Tak, hezky jsi to vyřídil. Kolik? 4 životy, pěkně. No, teď už se nebudu to říkat, že se nemůže nic stát. Chtěl jsem to říct, ale ne. No, je to tady. Takže tady to přeskáču, to je jasný. Tam je to jednoduchý doprava, potom doleva to taky nějak přežiju, ale pak jak padám tamhle dolů. To vím, že tam jsem skončil. Když už jsem tohle uměl, tak tam jsem vždycky. Protože tam nemůžu čekat. Jo. Tam prostě musím někdy spadnout. A nic nebudu řešit. A teďka, když pojedou tady ty malí, tak mám skákat. Teď. No to fakt funguje. Tomu sám furt ještě nechci věřit. Poběžím zatím a pak to normálně přeskáču. Tohle je v pohodě. Zatím, pak to normálně přeskáču a je to v pohodě. No, tohle taky nějak přeskáču a tamhle dolů se bojím spadnout. Tam není bezpečno. Ten blbec! On se tam 10krát zasekne, tam zakopne. Kdyby se tam nezbrzdil, tak spadnu a stihnu skočit. A možná kdybych skočil šikmo a neskákal nahoru. Jenže šikmo je zase blbý, to skáču daleko. No. No, takže znova. No, asi to funguje, no. Když trnu vždycky. Ok, dobrý, pohodička. Dobrý, žiju. Ani chvíle oddechu tady nemám. Už jsou tady hned zase oni. Kolik životů? 3. Tak jenom jednou jsem tam umřel, no. Ale to jenom, že se mi tam zapletla noha do koberce. Několikrát za sebou. Jinak jsem to měl vymakaný. Tady něco bylo? Nebo proč jsem dům? Proč tam takhle blbě číháte, sakra? Lehni! Jak to vyřešil? Já jsem to vlastně skončil předtím, kolik mám? 51. Ještě 10 tisíc a překonávám se zase. Ježišmarja tohle, ale to nebylo zase tak hrozný, jak to vypadalo. Takže nesmím blbnout, musím opatrně. Ne, radši počkám, já vím, že bych to stihnul. Tak, tady je bodák, radši kousek dál. Tak, tenhle musím přeskočit, jen co to odjede, ten brouk. No, to je celkem jednoduchý.
a honem spadnout. A nedlezu. Tady jsem zheb. Zkusím líst úplně až vejš. Ještě dobrý. Tak a tady už jsem nebyl. Co to je? Co to je? Jau. Něco střílí a to ani nevidím. Vidíte to naváděcí. Co s tím mám dělat? Co? Tak tady jsem nikdy nebyl asi. Tak to je konec. Vůbec nechápu, co to mělo znamenat. Mě to vykuchalo. A bylo to naváděcí na mě, já jsem se tomu nemohl nijak vyhnout. Tak to se musím podívat na nějaký video, co to mělo znamenat a co jsem tam měl dělat. Já to nějak pauznu. Aby to nehrálo. To je nějaká pauza. Tady, vypnout zvuk. Tak. A teď se podívám někde na YouTube, protože tohle teda chci vidět. Mě to zabilo ani nevím jak, takže bych ani nevěděl, jak přijít na to, co tam dělat. Někde je nějaký YouTube. To nechci. Ale ani si to nechci vymazat, takže nový YouTube. YouTube. A Bruce Lee C. Chuck Norris, ne. C64. Full game, 15 minut, jo. Co tady s tím mořím hodinu? Oni to dohrajou za 15 minut. Vypnu zvuk. Zapnu obraz. Tak. Přetočíme. To je teda nějaká hrozná kvalita. On to fakt bude asi závěrečný boss. Brouci. No, tady jsem takhle šel. Já jsem to udělal líp teda, jsem to vzal. Ne, neudělal, já jsem taky takhle čekal a pak jsem běžel. Nebo už nevím. Určitě jsem to udělal líp. Tak, teďka on jde. Ježíši. Ono stačí jenom běžet, nezastavovat se. A to je celý. Je. No hlavně, že tam jsou tyhle ty rekamy, teď nevidím tady ten... No tak to ne teda. To takhle končit nebude. To si dám ještě jednou. A tohle to zvládnu přece taky jenom běžet. Tohle si tady zavřu. A si zobrazím v obraz. Tak to jsem nečekal, že je takhle krátký. Tak to jsem opravdu nikdy nedohrál na tom Commodoru. A možná asi nikdy, protože tohle jsem vůbec neviděl ani. A zvuk bych si mohl zapnout. Někde to tohleto. 7. Tak. A když teďka neudělám blbosti, budu mít hodně životu. Bych vlastně nemusel umřít vůbec nikdy, to se dá takhle jako vychytat a načasovat všechno, že vlastně nemusím umřít, když mě někdo někam neschodí, ale když vlastně mu k tomu nedám příležitost, tak nemá šanci mě někam schodit. Ale když se mi někde zaplete ta noha do koberce, tak to je potom horší. Teď mu natáhnu, jako on ve vzduchu mě vždycky to dělá. Tak, 3 rány a je tu hej. To asi i do mě stačí 3 rány. Od něj. Od tlusťocha. Ještě někde, co jsem někde... Tady na začátku, jo. Počkat, to není začátek. Ne. Někde něco jsem minul. Přemýšlím, jak to dohraju a nevidím lampiony. No, no to jsou nosně, přímo jemu do nohy vlezu. Je to sakra, je tady na konci, jo. Jsem zase něco přehlíd. Nebo jsem to tam nechal úmyslně, nebo jsem tam ještě nebyl.
Jsem ještě nebyl. No tak to nedopadne dobře, to nedohraju. Když ani nevím, že jsem nebyl tady. Tak to je těžký. To už vidím, to už ani nemá smysl. Ještě jsem neumřel, už to nemá smysl. Ne, mi ujela noha, ruka, nebo čím se to skáče. To jsem nechtěl. No, tak když už mám problémy tady v prvním levelu, jo. No, tak to můžu rovnou vzdát. Kdybych věděl, že se dá jenom běžet, tak už bych to měl. No tamhle, kdybych proboural tu zeď doprava, tak bych tady nemusel teďka čekat na aktivování prasete. Mohl bych tam rovnou jít. No, tak s menšíma obtížema. Doufám, že mi to doplní životnost, ale já už se stejně nechám zbít. Nenechám zbít. Tohle je jedna z nejtěžších věcí tady, protože on mě tam chce furt schodit. Objevuje se hned a za druhý já potřebuji sebrat to a nenechat a ještě být načasovaný. No tak tohle je úplně blbě. Musím v metr být předtím. No stejně jsem tam chtěl jít. Nevadí, tak jeden život v čudu, to nevadí, já stejně nepotřebuju, že jo. Si pamatuju, že jsem vlez do nějakého levelu a tam vlastně skoro všechno jelo. Že by to byl tamten. No musel to být tamten. Ten normální. Všechny zdi. Co musím pořádně prohlídnout, až tam bude. Měl si skočit do bodáků, když jsi taky trej. Ne, já do bodáku nechci. Člověk zmíní bodáky a už mě to do nich veze. Oni se tam zase napíchnou, že jo? Bohužel ne, to bych je tam musel nalákat, ale já na ně kašlu. Ne! Dělej, střílej! Uf! Nemám chvíli klidu. Tady musím opatrně nevytahovat ponožku. Tak, dobrý. Nástrahy všechny tady musím pochopit. Nic si skákej. Tak, možná tohle vypadá jako, že všechno jede. To mi úplně nepřijde, že ono, ale musí to být. Teď jsem to risknul, když jsem omylem skočil, pak ještě jednou. Ještě. No tady vypadá, že všechno jede nahoru, no, ale jako jsem čekal, že to bude ještě jinačí. Tady nemám skákat. Tady mám běžet a skákat jenom, když je nutnost. Dva životy. Ale furt. To byla jenom chyba. No, tam, kde je budu potřebovat, tam je nebudu mít. No. Zase dvojskok. Tady umyslný dvojskok. Tam to byl omylnej. Tady chci teďka. Teďka chci skočit. Běžet, skočit. Skočit jenom, když chci. Což chci vlastně pořád teďka. Předtím jsem nechtěl. Co je na tom? Nejdu tam. Si počkám. Oni chtějí, abych tam skákal úplně trapně. Abych se zabíjel na místech, kde se vůbec zabít nemusím. Já to znám. Jenže teďka, když jsem víc čekal, tak ono to tady pojede rychlejš než normálně a zabije mě to tady. Ono je to vymakaný. Teď se to rozjede, že jo? Ne, nestihlo to. Tak nohu ven, trošku, bezpečně sebrat, počkat, až to přestane jezdit. Tady bych mohl možná, to bych nestihl, šikmo, kdybych skočil a pak šel jenom doprava, ale riskovat to nebudu, radši počkám, až to zastaví, to je bezpečný. Jsem čekal takhle dlouho předtím, jo.
Zastaví to vůbec? No. A moje oblíbený. To zase tam zakopává. Hrozný. To by mě zajímalo, jestli je tohle naschvál, že tam zakopává. A nebo jestli je to nějaká chyba. Mně to přijde dokonce, že je to naschvál. Protože přece běží po rovině a nic, jako není důvod, proč by se tam měl zasekávat. Tak. No, tady taky všechno jede nahoru. To bude asi tohle, no. Tady ty levely, který jsem si pamatoval. Když jsem si pamatoval takový černější, ale nevím. No možná ty zdi, jak jedou. Ty jsou černý. Dneska se mi to nepovedlo profesionálně sebrat. No. Kdyby mě zajímalo, jestli tady zase tamhle horem vylezu a spadnu, jako mám ve zvyku. Nebo jestli tentokrát to vynechám. Tak tady vylezu nahoru, doprava budu chtít sebrat ten lampion a vylezu a spadnu. Tentokrát ne. Já to neseberu, ale počkat. Já jsem měl míň, já jsem se dostal dál a měl jsem míň. To znamená, že bych tady musel někde nabírat nějak body a zabíjet ty nepřátele, protože to právě nějaký takový hry jsou. Že čím víc to člověk umí, tím míň nahraje bodů, protože to proběhne rychlejš. A nezabije tolik nepřátel a tak. No, takže 61, já už se nepřekonám, teď když to umím. Budu muset počkat, až to zase nebudu umět. Abych mohl nahrát první místo, což taky asi nenahraju do prčic. Kecám a vůbec to tady nemám načasovaný. Musel zabít ty nepřátelé. Oni když se zabijou sami, tak za to asi taky mám body, ne? Uvidíme teďka, on tam spáchá sebevraždu. Nemám. Jo, sežralo ho to. Takže mě tady nebude opruzovat. Spadni dolů, ať můžu v klidu jít. No, že mi zamotá noha. Nezamotala. Takže troje dveře. Tady to radši budu přeskakovat ty výbuchy zase. Nikdy člověk neví. Taky nic nebylo a nějak jsem se zasek vo vzduch. Si doplním život, budu mít 3. Teď ještě sice ne, za chvíli. Aby to bylo veselější. Doufám, že to nebudu potřebovat. Tenhle level nemám rád s těma sítěma. Vždycky opruzuje ten zelený. A vlezu mu do toho, on, na to, on to aktivoval. No, takže 2 životy. Předtím jsem mu do toho nikdy nevlez. Teďka jo, novinky dělám. Tak, hezky tam zhyňte. No, teď si teda doplním 3. život. No. Chtěl jsem 4. Nepůjdu tam. Stejně tam nepůjdu. No to se žralo. Ne. Tomu skočím na hlavu. To jsem úplně nechtěl. Doprčit jsem přistál na výbušnině a nevybouchlo to. Nějaký polofunkční. Někdy to ten tlusťoch aktivuje, někdy ne. Tak já tomu nerozumím.
Zase se mi zamotala noha. Teď něco cinklo, že se tady něco odevřelo. Teď se tady nic neodevřelo. To asi bude zvuk něčeho jiného. Proč se to odevře až teď? Vlez tam do prčic. Zbij ho. Blbněte, chcípněte. Já jsem vás chtěl nechat naživu. No. Tak jsem tady. To je něco, čemu vůbec nevěřím a třikrát asi se mi to povedlo a teď už se mi to nepovede, to je mi jasný. To je krátký, teď se měl jít. Takže teď jdu a skáču furt. Asi si musím začít věřit. Je to tak, funguje to. Tohle je lehký. Tohle je asi horší. Uf. Dobrý. Rychle pryč. Oni blikají černě. Modře a ještě šedivě. Takhle vymakaný lampion jsem ještě neviděl. Jako u normální? Normálně? By udělali, že tam bliká pixel jednobarevně a oni tady udělali všelijaký barvy. Au, tam se nemohu bránit. No pomstí mě ninjo. Jednou ho seknu. Ale už nepracuje, už to nezajímá. Tamhle vlevo něco, to jsou asi kazy na tom žebříku takovým divným. Teďka to nebliká bíle, ale před chvílí to bliklo. Jo, tohle jsem se vždycky bál, když jsem to hrál na C64. Přišlo mi to hrozně těžký a taky jsem tady končil a teď mi to přijde lehký, takže tady taky skončím. Takhle. Tentokrát jsem si dovolil to přeskočit okamžitě. Zase se mi zamotala noha. Ale přežil jsem to. Okamžitě spadnout. Musím líst až nahoru, že jo? Jinak mě to sejme. Ale to je o milimetry. Padej. Padej, padej, padej. Zhebnul. A to usmažilo. Co teď? Můžu jít dál? Co teď ještě porozhlídnu? A vůbec tady nejsem vidět. Já myslel, že jsem to zapálil, ale on je to nějaký poklad. Takže našel jsem poklad. 61 tisíc. 50. A mám méně, než jsem měl předtím. A těch 61 tisíc mám jenom díky tomu, že jsem tam chvíli blbnul s těma nepřátelema, že jsem je tam zabíjel. Chodit tady nemůžu. Gratulace. Jo takhle, ono to pokračuje dál, takže to můžu se překonat. No jo, tak to nahraju první místo, pohodě. To je pak nekonečná hra. Já, nechte mě. Doufám, že nebudou zlejší. A je to doufám teďka úplně stejně od začátku. Nebude tady náhodou něco novýho. Bych to nerad ukončoval, kdyby tady byla úplně nová sekce levelů. Až už mi to blahopřeje, ale některé hry jsou udělané tak, že mi to poblahopřeje, pustí to znova, třeba jsou tam nový levely, nebo je to těžší, nebo něco takového. Vypadá to, že se tam objevují nějak rychlejš, takže jsou zlejší. Ale to jako, no, okamžitě se objevují. To je jenom těžší obtížnost, to je o ničem, to chce nový levely. Mám mi šláp na hlavu, nebo viděl jsem dobře? A zabil mě? To objevování mají instantní teďka. Prase zase sklaplo.
No, jsou tady hned. No, tak to je jediná asi věc. On mu šláp na hlavu během pádu. Já jdu pryč radši, já tady nebudu. Jsi nějak zbláznil úplně. Ten zelený. Ten vraždí chudáka ninju. No, tak tady skončím já. Já se objevím. Oni se mi objeví na hlavě a už mi šlapou na hlavu. No, protože tohle to načasovat tak, abych... Tam dřív schodí. Já bych to ještě mohl zvládnout na poslední život a ještě mám jeden. Metr před tím musím být. Dobrý. To je dobrý vzít tenhle ten nejdřív, protože ono to zničí kus zdi a pak střílí jenom ten jeden. Že pak už jsem míň v ohrožení. Spadnul ninjovi na hlavu v pádu. Jde to vůbec, tohleto? Nějaký proti fyzikálním zákonům. Když padají oba stejnou rychlostí, aby jeden spadnul druhému na hlavu. Teď mě zmasej. No jo, jsem nestihl vůbec nic udělat. Ne, tam je bodák, měl jsem tam rukavici. Ninja se tam rozčiluje, ale je mu to prd platný. No jo, už mám 74. No, tak to bych nahrál první místo. Chci to trošku potrénovat. Tohle je hra, u který to jde. No tak tady z toho se nedostanu, když on tam takhle boxuje. To mě hned natáhne. To jsem neměl skákat, jsem si měl lehnout. Ale naštěstí to vyšlo. On mě hodil do ohně. Doufám, že si nezaseknu nohu tady. Poslední život. Tak sežralo ho to, se tam vydal nějak moc brzo, ještě to hořelo. Dvojskok, ale bezpečný. Tady jsem ani nenastavoval nohu tentokrát. To jsem dělal blbě. Ale zachránil jsem to. Dobrý. 79 tisíc. Tam vytáhnu na 80 snad. Jestli se tady někde nezapíchnu dobrovolně. Radši počkám. Přijde, že možná ten oheň lítá nějak častěji. Už se mi asi zdá všechno. To je furt 79. Ještě tohle potřebuji sebrat. 80 tisíc. Tak se mi to líbí. Uděláme dvojskok bezpečný. Tady budu se hodinu čekat, než to zabrzdí. Tady nevím, jestli se to má takhle, ale rychlejš to asi udělat nejde. No. Možná kdybych víc spěchal, tam na začátku nečekal, tak pak by to tady šlo proběhnout bez čekání. Že se to ještě nestihne rozjet. Jsem asi moc pomalej na to. Hele, já jsem stál na kraji, ono mě to nevezlo. Je, ono to šlo možná proběhnout i takhle bez skákání úplně. Já jsem tam vymyslel nějakou složitější taktiku, jako jak mám ve zvyku vždycky. Tam jde něco vždycky udělat úplně jednoduše. Já myslím stokrát složitější věc, jak se to dá vyřešit. Pane bože, ono se to dá jenom proběhnout. Úplně normálně proběhnout. Já tam řeším skákání všema možnýma směrama, zpátky, dopředu a tak. Tak lítejte. Tak dva lampiony, vyjedu nahoru. A bude myslím to modro. Nebo nebude? Už zase nevím.
kdy je kde co. Myslím, že to modrou, s tím, jak tam skáču furt dokola. Teda minule jsem neskákal už, no. Schválně, jestli tam bude to, co si myslím, že tam bude. Modrou a musím jít doleva. Jo, je to ono. Ty budou vraždit. Ono to sežralo. Tak tady to asi sbírat nebudu, protože jsem to sbíral vždycky, jak to seberu taky. A skočím si dokola, přesně jak jsem říkal. A mě tady zatím bude takhle vokusovat. Ne, já to chci. Tak. Rychle pryč. Aktivovaný prase, zase mu ve vzduchu šláp na hlavu. Co to má ve zvyku? Nějaký jeho nový sport nebo co? No, tady nemají co stížit. Jako mohli by to tam udělat, že se to bude objevovat. Nebo bude to objevený kratší dobu, ale je tady docela rezerva. Ale to už by bylo k naštvání potom. To je lepší, že to takhle. No a tady z toho už se asi nedostanu, si myslím, na životu, no tady mě vykuchají. Tady to bylo těžký i tak. Ale takže by to, on to neaktivuje, no, tak on se tam nezabije. A teďka oni tady budou boxovat do jedné strany. Ne, dobrý, proskočil mě, to jsem měl asi aktivovat. To jsem neudělal nejlíp. On se zabil sám. Tak to jsem nečekal. S tím jsem nepočítal. 90 tisíc. Wow. Že bych si došel ještě pro ten život. Teďka nevím, jestli tady ty troje dveře fungují tak, že každý vedou jinam, anebo po každý první dveře vedou do té samé věci. Ať vlezu, do kterých chci. Já zkusím vlízt do těch posledních, protože tam jsem vždycky sbíral ten život. Tak uvidíme, teď bych tam nechtěl běžet. Au, on mě popravil, 95 tisíc to padé. No, tak škoda, no. Ktože nehraje muzika? Tady vždycky hrála přece. No, už ani muziku mi nepošlou. Tak nic, no. No takže to byl Bruce Lee. Super hra. Nikdy jsem to teda nedohrál. No, že bych si nepamatoval tu příšeru na konci. Ale myslím, že nedohrál, no. Protože já jsem končil většinou tam právě, jak jsem si to uložil. A když už jsem uměl proběhnout ty vrchní patra, tak to spodní přesně, jak jsem říkal, ono se mi to tady to sice nikdy nestalo. Ale to dole, tam prostě musím, nahoře u toho předposledního musím utíkat, nemůžu zastavit a načasovat si to, musím spadnout dolů. A když tam spadnu blbě, tak mě to tam zabije. A to se mi nikdy tady nestalo, naštěstí. Co je? On nehraje? To je demo? Znamenat. To je ukázka hry, kdy on nehraje. Muziku to vyplo, nehraje, myslím, že předtím hraje. Ale muzika je zpátky. No takže perfektní hra, líbí se mi tam nejlepší na tom, jako je to dobře hratelný, je to rozdělený na dvě takové sekce, že počkat, to zase nechci, aby to hrálo, to zase řve moc. Tak já udělám F5, tohle vyzkouším, pak dám F7. Jo, druhý hráč teďka hraje za tady toho tlusťocha. A když to dám pro dva, to jsem myslel, že je pro dva, když hraje za tlusťocha. Ne, tak je to jinak. A to pauznu nějak. Jo, když je to pro dva, to ještě asi vyzkouším. Tak se střídají, protože dva bruslíové tam nebudou.
tak mě zapte. No, chtěl jsem říct, že jsou tady takové dvě části té hry. Jedna je tahle akční, kde tam bojuju tady s těma ostatníma. A druhá je taktická, kde prostě musím něco nějak přeskákat a udělat. Což je zajímavé, že má člověk klid a v té druhé části klid nemá. A tyhle nepřátelé jsou super, protože každý je úplně jiný a dělají jiné věci. A ještě to nejzábavnější na tom je, že ty blbci útočí i sami na sebe, aniž by chtěli. Teda oni to dělají právě omylem a to je ta největší sranda. A nebo když si skočí na hlavu ve vzduchu, to je taky dobrý. Nebo jeden běží, aktivuje ty miny a druhý do nich naběhne. To je největší komedie na tomhle. No, takže tohle je super. No. Jedna z nejlepších her. A ještě ten Bruce Lee má ty kopačky takový akční. Někde je to teda těžký, že tam přesně mám na mysli tu jednu pasáž, jak se tam objevím na začátku. Hned se tam objeví ninja, začne mě otravovat. A já musím skočit dolů, ale tam lítá ten laser. A v rohu nad tím laserem je lampion. Takže já nemám čas si to vyměřit, abych ho skočil, propad tím laserem a nezabilo mě to. A tam jsem často umíral. No ale to je jako jedna část, takže to vůbec nestihne být naštvávací nějak. A vždycky, jako když se mi to nepovede, tak aspoň seberu ten lampion, pak umřu, ano, a pak už si to jenom načasuju, že propadnu jenom dolů bez sbírání lampionu, takže to je dobrý. Je dobrý, že se to vlastně neresetuje. Já umřu, ale pokračuju vlastně a co jsem sebral, to už je sebraný. Takže to je v pohodě. No a tady se to dá vlastně očítovat, že když se takhle hraje s tím druhým hráčem za toho tlusťocha, tak ten tlusťoch vlastně... Jak to, že teďka hraje? On se nějak naštval a už hraje sám od sebe. Takže když ten druhý hráč vlastně nehraje proti němu, tak má o soupeře mín potom. No a myslel jsem teda, že to je další hra. Ono se to dá dohrát za 15 minut podle toho videa, co tam bylo. Ale ten poslední boss, ten je teda divný, jako. Přesně to je ta nevýhoda, co se stane, když člověk takhle neví, co tam je. Dohraje to nakonec, teďka je tam boss, který ho okamžitě zabije. Ani neví člověk, co má dělat. Jestli do něčeho kopnout, ani tam není pořádně vidět. F3. No a pak jako takhle okamžitě rychle umře. A jediný, co, jak se to může naučit, nebo co může dělat, je hrát zase úplně celou hru znova a dojít zase do toho samého místa a zase nevědět, co tam. Přitom stačilo jenom běžet dopředu. I když já jsem si na začátku, já jsem právě, jak to bylo rychlý, jak jsem si ani nevšiml, že jsem na začátku celou dobu neběžel. Já jsem potom chtěl utíkat dál a ono mě to dohnalo, ale asi jsem prostě už na začátku měl nějakou prodlevu. No takže teďka hraje první hráč, když umřu, jako normální za Bruce Leeho, za druhý hraje za tohohle, tlustýho. A když já umřu, tak druhý hráč bude hrát za Bruce Leeho a první bude hrát za tlustýho. A to je další úplně skvělá věc, že hrajou vlastně ty hráči proti sobě. Ale není to jenom jako kdo z nich vyhraje, ale že jeden to tomu druhýmu kazí. Je geniální nápad. Tak už mě zabije, když máš nějaký tupej meč, to je tohleto. Já to musím vyřešit takhle. No teď umře, když už na to jdu já. A teďka první hráč. Teda druhý hráč je tenhle. A první hráč je tlustej. No jasný. No, takže to by bylo všechno. Výborná hra. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak s vaší přezdívkou tady pod kameru. A nebo si pořídit hru na přání, jako to udělal tamhle dole. Gauss 3K s bruslím. A to pak zahraju podobně jako touhle. A případně dohraju, pokud to je v mých možnostech a trvá to 15 minut. Jak dlouho jsem to hrál? Hodinu 40, no trošku menší rozdíl. Než jsem se to naučil trošku. A boss, vlastně úplně jednoduchý, stačí jenom proběhnout nakonec. A získal jsem bohatství. Tak jo, tak zase příště.